fight! Jde se bojovat už se. Opět můžeme soustředit na další battle 5 proti 5. Na zemi teď skončilo po jednom borci z každého tábora, ale v tuto chvíli získávají mírnou převahu Britové, a to 4-0. Teď už dokonce výraznější, protože na zemi končí další Polák a vypadá to, že... Stop fight! Stop fight! United Kingdom. Please get ready for the second round. První kolo ovládla Velká Británie. Velká Británie tu má podobně jako třeba Češi v playoff 3 týmy. Second round, fighters ready? Fight! Tak a jdeme do kola druhého. Do prvního vládli Britové. Uvidíme, kdo bude mít více síly v tomto kole. Do druhého kola lépe vstoupili Poláci. Jeden Brit už leží na zemi, nemůže v boji pokračovat. Polský borec vyšel o zbraň, ale člen jeho týmu podal novou. Teďka sebou polský borec strhnout k zemi Brita. To stejné se opakovalo tady pod námi v rohu. Stále platí to, že Poláci mají mírnou převahu, teď je to 3-2. Please do not stand up. Maršálové se zapojili do boje a poslali zpátky na nohy jednoho z britských bojovníků, takže to vypadá, že budeme pokračovat v poměru 2-2. Poland. And we're going to have the third round. Druhé kolo patří Polákům, po 2 kolech to je tedy nerozhodně 1-1, uvidíme rozhodující třetí kolo této bitvy.
third round. Fighters ready? Fight! Tohle třetí kolo by mělo rozhodnout o tom, kdo postoupí dál a kdo naopak bude ze hry venku. Polsko-britská válka pokračuje. Tohle se fanouškům líbilo. Jeden Brit skončil na zemi. Všechno podstatné se teď odehrává uhrazení. Další bojovníci na zemi. Stop fight! Fight! Keep on fighting! Keep on fighting! Tak souboj byl na malou chvíli ukončen, ale opravdu je na chvilku, protože v boji se pokračuje. Nicméně navrch mají Poláci, kteří se zdá, že jsou převahou před a rozhodující. Ano! Stop fight! 2-0 Poland. And with the result 2-1, the victory goes to Poland 3. Polsko nakonec otočilo to nepříznivé skóre. Přesně tak.